Stai per dire, si è zamceno, si è cambiato. Zdeněk je kam běžel. Zdeněk je kam běžel, jste mladý. Dobrý, dobrý, už je tady. Máte tady, že se má nějak prodělat. Dveře jsou zavřený, rozumíte, dobrý večer. My se sem nemůžeme dostat prostě. Přes zavřený dveře. Tak prostě, tak jsme tady, jo, přesto. Ale bylo to, že jsme se protahovali klíčovou důkou, jo? Takže co, věříte tomu? No, těžko, ale bylo to tak. Takže, dneska jsme si dali záležet na kostýmech, protože název je Průnik množin. Tak jsme si říkali, že to musí být nějak tak jako znát, jako, jo? Že jde o ten průnik těch množin, že jsou to takové kombinace. No Zdeněk trošku, ale jsou to čtverečky. Ale jo, dobrý, no. Dobrý, no. Hele, dost nějakého rozčilování, nebudeme si kazit náladu, co? Normální dobrý večer si uděláme. Uděláme si pěkný večer, divadlo Vizita, Průnik množin, improvizačka. Prostě jako to rozjedeme a... No, prostě, a kdyby někde jsou mě... No, ne, já žasnu na tě, že ty tady v divoký přírodě hledáš dveře. Ale ty zase jdeš... To je kurz přežití v divoký přírodě. Jdeš to svoji fantazii, divoká příroda. Tohle je kurz, základní kurz přežití Ježiši v divoké přírodě. Maria, základní kurz imaginace. Divoká příroda. No, a je něco divočejšího? Ne, tvůj oděv je divoký, tady je nejdivočejší. To říkáš ty? Ty ano, jakože pán s hodinečkama, víte, jako no jistě. Takový dandy, jo, a do toho tohle ten venclovskýho nátělník, kterým přeplaval kanál La Manche. A to je přímo on? To je on. To je ten kus. To je velmi zvláštní nátělník. On se dost svrknul. Ale ono se to dá nafukovat, a to je nafukovací, a je to jako vesta. To vás drží nad vodou. Ono to tak jako nevypadá na první pohled, ale ne, to je opravdu, to je vynález. To je český patent. To je český patent. Jmenovalo se to Chytrá hlava nerezaví. Byla to taková soutěž, kterou tehdy vyhlašoval Přemek Podlaha. A to bylo, na druhém místě byl tehdy ten svetr z těch pytlíků na mlíko. Jestli vzpomínáš. Zbytky má Zdeněk ještě na sobě. To je podobný tomu, ale tehdy ty pytlíky byly takový pásky, jo? A Přemek Podlaha v tom seděl ve studiu, jakože to poslala ta paní, a to bylo na druhém místě. Ona to uháčkovala, nebo co? Nebo to nějak paličkovala? Ne, nebo... ona to nějak jako tavila. Jo. Pomocí taveného síra. Dávala ona... ty... No. Ona teda ta paní psala, že nejtěžší bylo, vy to nepamatujete, to bylo mlíko v pytlíkách i galitové. Ale nepamatujete. To nám nevykládejte. Ne, pamatuju. No, to byli. Takže, počkej. Dobře, ale takže, moment, tak se vyzkoušíme. Modrý pytlík. A? Polotučný. A plnotučný? A tak dobrý. Jo, pamatuju. No a ta paní říkala tomu panu Přemkovi Podlahovi, on to měl v tom receptář nejen na neděli. A to byl pořad od Podlahy a on tam seděl a říkal, že ta paní mu napsala, že nejtěžší bylo odstranit z toho igelitu pach toho mlíka. Jo, protože, jestli si to pamatujete, to když jste nechali trošku v lednici díl, a pak jste, jo, a teď já jsem si představil, jak ten celý svetr takhle zavání. Takhle ono, proto to bylo až na druhém místě. A to bylo první. Takhle, mnohem jednodušší bylo z toho mlíka odstranit pach toho igelitu. To se udělalo to taky nešlo snadno. To se vypilo. No, ale to mlíko, jestli si ho pamatuješ. Ježiš, no, plný igelitu. Mlíko, plný igelitu. Už tehdy tam byly nanočástice. Tehdy. Jo. To bylo plný. Tam nebylo, to bylo narvaný nanočástice. To byl průnik množin. No, takže tohle to dneska teda tady vám nabízíme. Ten divoký oděv, a nedělej tak, že je tady nějaký přežití v přírodě, prosím tě. Takovýhle bláznivý vize. Teď víš, že proč bych si asi bral šušťáky? Nepoznáš. No, asi proč? Asi je pravda. Ježišmane, no. A jo. Asi proč si budeš brát šušťáky do divadla? Do deště. Do bátka, do pána, tak já to splet. Je promiň. Přežití v přírodě, divoký. Co my teďka tady budeme, jak my tady chudáci, jak my tady nebožáci? Jak to dovedeš vyvolat tu imaginaci? Tak jako nemilosrdně, víš? Úplně se to člověku před očima otevřelo. Ale ještě si chtěl představit vlastně všechny nás a kolegy. Začneme u technické čety, ať víte, kdo za to může. Svítí na to pan Viktor. Ozvučuje nás, ale docela myslím, že perfektně, ne? Vypadá to, že mluvím, já myslím, že skoro jo. Pan Dan.
Na nejvyšší je Zdeněk, Pierre a Jarda. Ahoj. Vítáme všechny na našem kurzu Přežití v divoké přírodě podle Jacka Londona a jeho Tuláka po hvězdách. Jeho knihy Bílý tulák. Takže jeho proslulej Bílej tulák, Tesák po hvězdách. Původně to psal jako Černý tulák, jenže to uráželo... Jako to by dneska uráželo. Ono by to uráželo Černý tuláky. Přesně tak. Dneska si musíte dát bacha na ty barvy. Jo. Řeknete černý, řeknete bílej a máte to zleva zprava. Takže dneska žádný bílej tesák. Dneska řekněme prostě tesák. Tesák. A je to soutěž o Londonův tesák. Je to skutečně jeho špičák, jeho zub. Londonův, který... Jo. To je snad jediný, co zbylo po něm. Po Londonovi. 4 špičáky. A o ten jeden z těch 4 se dneska bude soutěžit. Je to první ročník, takže druhý rok je to o ten druhý. A až po 4. ročníku to končí, když má někdo všechny 4 špičáky. A pak se s tím může začít třeba nějak kšeftovat, nebo tak, můžete si to vyměňovat navzájem, no, ale to už jako... Jak kdo přežije v té divoké přírodě, to už je na každém. Je divoká. Takže, teďka se každý z vás vydá někam jako na samotu. Prostě si tady najdete nějaký místo pod stromem, nebo u vody. Prostě nějaký divoký místo. A tam se budete snažit přežít. No a my se tím budeme tady hrát něco. A kdo to přežije, tohleto, tak dostává špičák. No, pak bude pauza. Ale je jenom jeden, jo, pozor. Ten... No jeden! Opravdu, no ne, aby se nemysleli, že třeba dostanou 2, jako, to ne. Ale jak ty si pamatujou i to modrý mlíko a červený, no, tak slyšej, že jsme řekli jeden. Dobře. Si to pamatujou všechno tyhle. Dobře. Jestli to pamatujou. Víc jich není letos. A kdo si pamatuje? Pompelu. Pompela v kelímku, taky, tam byl ten chuť toho igelitu. Takový ten, že jo, hliníkový. Se to takhle odklopilo a pak člověk pil takovou hnusnou chuť. Pompila. A kdo si pamatuje ten pacholík, ale v těch hranatých krabičkách? No ale předtím v těch papírových. To byl, ale potom byl v hranatých krabičkách. Tam byl pramen zdravý sposázavý. Ale v hranatých krabičkách nám babička přinesla. My jsme byli 3. Krabička musí být hranatá, to by jinak tady byla máte, krabička. Tady jako, máte pacholíka, takhle to říkal. Tady máte pacholíka. To jo, ale proč jsi zdůraznil hranatá krabička? Protože předtím byl právě v tom. No to nebyla krabička. No to byl ten kelímek. No to je kelímek. A pak to byla taková hranatá krabička. Kdyby si řekl hranatý kelímek, tak bys mě jako... Ne. To by byl průnik množin. Tady byl průnik. Řekni hranatý kelímek, to je lepší. Ne, byla to hranatá krabička. Takže řekni kulatá krabička. Kterou přinesla babička. No, tak by se to aspoň rýmovalo. Tady máte pacholíka, pacholata. A teď chápete ten název pacholík. Pacholík. Teď prostě jsme to páchlo. My jsme to podevřeli. A teď to páchlo. Vzpomínáš si, jak to vždycky. Já to udělám, počkej, já to udělám. Ty to jako otevři. Tady máte. A oni to, bratr to nejedl, sestřenice to nejedla, já jsem to snědl, chutnalo to zvláštně. Hele, ale nespletl jsi to s Termixem? Ne. Ten byl v takovým... Termix je pozdější. Termix byl mnohem později, ale pozor, to mělo rozuzlení. Večer přišla teda moje maminka z práce a babička si stěžovala, nejedli pacholika. A mně to bylo divný, že po pacholikovi my jsme se mohli uklouct. Počkej, ty jsi vyrostl v mlékárně přece. Ale pozor. Máma šla zjistit, co bylo v těch krabičkách. Tatarka. Majolka. Nechtěli pacholíka, chudáci. Sněd jsem to jenom já. Mně přišlo jako divný pacholík. To byl majolík. To byl majolík. To byl majolík. To byl majolík. Ale já už jsem tenkrát věděl, jak se musí přežít v divoký přírodě. To, ale tohleto, to je, vzpomínáš si, jak to píše Søren Kierkegaard. Je to jako když
vystrčíte jazyk z okna s pocitem, že si dáte zmrzlinu a někdo vás přes něj praští špinavým hadrem. Takhle to přesně bylo. Přesně tak. Takhle to bylo. Majolík. A ty jsi mě připomněl, co... Já mám takový sen na takový výrobek. V Olomouci, nebo začneme v Lošticích. V Lošticích tam je taky divoká příroda. Divoká hospoda. A v předsíni, když vstoupíte do té hospody, tak přijde takový pacholík do nosu, silný pacholík. A tam je automat na olomoucký tvarůžky. A to je automat. Jo, tam se s váma nikdo nebaví. Tam jenom, to když nechce nikdo prodávat živě ty tvarůžky. Takže tam na to mají stroj a tam dáte minci, zmáčknete podle toho, tam máte výběr. Medailonky, takový ty co se dává jako vyznamenání prezidentský. Pak jsou ty pindoury, takový ty jako ty prsty, tvarůžky. Pak je ten děravej, ten, jak se dá takhle dát na oči. Ten je nejlepší. Krásně masku pleťovou. Ten je nejlepší. Pak je tam. A z toho se neudělal brejle normálně. No právě. A pak je tam v tubě tekutý tvarůžky. A ono to připomíná piknik nebo jesenku. Víte, je to sladký mlíko. A já jsem si představil dostat tuhle tu smradlavinu do té tuby na ten piknik nebo jesenku. A někomu to jako koupit, nebo kdo má rád ten piknik a tu jesenku. A on by nic jako zlého netuše, prostě... A jak ta majolka! Pak by zjistil, jak se přežívá v divoký přírodě. A není jenom tak. A tenhle ten automat už není jenom v Lošticích. Je na náměstí v Olomouci. Jo. V infocentru. A přijdete se informovat? Co to tam máš za orloj? Se jdete zeptat, co to je? Co to tam je ten dělník, ten fotbalista? Na orloji. Žádný tam nejsou tyhle ty konšele. Nic? To je výrobce tvarůžku. Co jsou ty výrobci? A tam v tom infocentru je taky, ale už takový modernější automat. A on, když si vyberete, stisknete, hodíte, tak on udělá tím šuplíkem takhle jako pak to udělá takhle a ono to udělá a spadne to dolů. To je nádherný. To je divočina. No, to je divočina. To je jako trochu techničina. Jako, když přijdeš ke stromu, ten ti to takhle neudělá. Můžeš mačkat, jak chceš. Nebo studánka. To mě nenapadlo, že vlastně. To máš pravdu. No. A víš, jak vznikají olomoucké tvarůžky? Jo, vím. Tak se to? V Olomouci na náměstí je hromada tvarohu. Po ní jezdí ženský holejma zadkama. A tím bychom mohli začít. Tohle totiž Pierre ví, že takhle mi to vyprávěl můj děda. Když jsem byl malý a děda mi vždycky řekl, víš, jak se vyrábí olomoucký tvarůžky? A já jsem znal ty tvarůžky, jako co to je. A on mi řekl tohle. Hromada tvarohu na náměstí a ženský potom jen tady nahýma zadkama. A já to vůbec nechápal jako dítě. Já jsem jako nechápal, jak se tím jako udělají ty tvarůžky. To byla divočina. To byl děda. Ten dovedl kluka zasvětit. Děda před náma nic netajil. To byl děda. Ten kouřil 60 denně. Prokouřil se v nádherný rakovině plic. A na to mistr hulby. 60. We'll be right back.
síry, tak zvláštně zrají, proto tam ty síry, no tak zvláštně zrají. Na náměstí, tam je speca počasí, pomůj se na náměstí, tam je speca počasí. Ženský jako plejadanky, jezdě zhora dolů. Ženský jako plejadanky, jezdě zhora dolů. Avšak pro svou epifany si zvolil právě Olomouc. Člověk by ho čekal někde v Amsterdamu. A on se zjevil v Olomouci na náměstí. V centru plejádského systému. Vybral si trochu špatnou chvíli. Právě došly tvarůžky. Ženy si rychle stahovaly sukně pod kolena. A mezi sebou syčeli jako malé zmije. Je to ten čumek, je to ten čumek. Blahoslavení mléční, neboť jejich zuby upoutati budou bodejš. Nedívej se na ně, neposlouchej ho, to je ten prorok, bude zase mluvit. Neposlouchej ho, zavři oči, zavři uši. Sestro, sestro, neposlouchej toho, prorok. Blahoslavení arcinofilní. Arcinofilní, neboť jejich mléka arcič budeš. Ale srdce žen zůstala neoblomná. Zůstaly pevně ve své staré víře. Blahoslavené budíš kefírové.
Nové kultury nás nezajímají! Tady platí starý zákon! Co to je za... Co to vykřikuješ, řeština posedlá? Mám se do něj rád. Ducha. Váš každé slovo, vašnosto! Mluví s tebou matka rodu! Blahoslavení kefírové! Kefír, ňufír! Co to ženštino tady provozuješ? Dřevěný bohatýr! Automaté, otoď se ke mně čelem! A tady přízi mu zády! Automaté, nedělej nic a pozor na tvůj týr. To jsou ty dveře uprostřed tím očiny. Otoč se týrem ke mně! Týr, blahoslaven týr. Neboť on ve veřejích. To týr otočí. Se některá z žen všimla. Bodíš. Že z Cheesyho stoupá jakási mléčná záře. Cheesy nic se hoši nevšiml. Prostě přišel jenom... Prostě emanoval. Emanoval, spontánně emanoval. Ale on přišel čistě jenom epifanovat. A přitom emanoval spontánně proti své vůli v podstatě, ani to nevěděl. On přišel epifanovat a přitom emanoval. Ale jedna z ranovýček si toho všimla. A řekla sestry, zadržte. Zadržte příklý tón. Na kterého jsme čekali. Ten nás naučí novým receptům. Dávejte taky trochu kmínu. A červené papriky. I čili se hodí. Mluv dál. Ale kde jsou tvarušky? Kde má to tvarušky? Stal se zázrak, všechno zmizelo. Nemáš to na svědomí ty? Mocný, všemocný. A jsem vás přišel naučit novým receptům. Blahoslavení, budíš k ničemu. Tak v tom má prsty ten tvůj bratr? Nemám bratra, aspoň nevím o bratrovi nic. Všichni jsou moji bratři a sestry. Ten, o kterém se po tolika letech to vypsalo. Že to měl být on a ne ty. Nespomínáš? Ne, nic takového se nespomínám. Takže opravdu existoval? Jaký bratr? Bratr, tvůj bratr. Říkám, že blahoslavení zakysaní, smetanové, neboť oni skládají polky jednu za druhou. Cheesy, byl to tvůj bratr Kvarky. Tvůj bratr Kvarky Krajs. Bratr Kvarky Krajs? Snad v 60. letech jsem na něm trochu zaslechl, ale... Pokud vím, jenom jsem měhnul po povůzce a hned zase zmizel. Jako kometa. Kvarky, tvůj bratr, Kvarky. Ale Kvarky. Blahoslavení, budíš podmáslové. Kde máte tvarušky? Zdálo se, že epifanie se trochu zadrhla. Najednou jakoby sílilo nějaké nedorozumění. Ženy se trochu polekaly u nás v Olomouci nedorozumění. A pak jedna řekla, to byl nějaký světelný efekt, jo. Už neemanuje. Takhle proti světlu neemanuje. To asi byl nějaký odraz jenom nebo pocit. Nebo něco na sítnici. A jenom úplně jako by ta posvátnost se vypařila. Stál tam takový jedinej hošoust. Blahoslavení, syrovátkové. A jenom působil spíš jako žebrák. Budíš. Jako někdo, kdo se dožaduje jenom nějaké odměny. Z ničeho nic se vytratila ta zázračnost. Blahoslavení. Koukej mazat, kde nechal tesař díl. Tady nevidím dveře. Nejsou tady dveře.
nechtěl mazat. Že bych zase trochu emanoval. Koukej mazat, kde nechal tesař díru. Po dveřích není řeč. Chtěl. Chtěl díru mazat. Kde ty tesař díru nechal, on mazat chtěl a však kladučky došil. A on nevěděl, jak by mazat měl. Tak rád by byl mazal. Chtěl mazat díru, ale pozvedl dlan a díra se zacelila. Kdo maže, ten jede. Řekl čízy a uklouzl. Počím to uklouzve. Zároveň nového tvarušku, nebyly to nějaký kluský keci? Nebyly to nějaký jako chlupatý řečičky? Nebyly to nějaký taky trošku slizký výrazy? Že by bratr Kvark? Čízy Kvark? Že by... Ne Čízy Kvark, Čízy Krajs a tohle je Kvarky Krajs. Kvarky Krajs. Ty jsi už tomu dal průnik množinu úplně. Je to čtý, je ve třetí, bratr. Čízy Kvark. Čízy Kvark? Je tam. Už ho tam dal, je tam. Teď už nemůžeme ze hry vyjednat. Přišel Čízy Kvark. Takže Kvarky Krajs. Samozřejmě starý Čízy Krajs, jeho starší bratr Kvarky Krajs, ten, co původně měl to vyvol, ale tenhle ten, tam to víme, to bylo prostě s tou ženskou pícerou jinak. A do toho přichází úplně nečekaně nevlastní zřejmě, nebo levoboček toho nejvyššího, protože tam to bylo jedno neposkvrněné vedle druhého. To bylo samý neposkvrněné. Ne, ten, co tam už řezal neposkvrněné, to bylo něco. Tam se rodili neposkvrněné data. On využíval toho, jak ty ženský jezdili těma nahýma zadkama, potom tvarohovým svahu a tam jako v podobě takového takového nenápadného, jakoby tvarohovýho pije, prostě čekal. Olomouc v podstatě byla plná krajzů. Přesně tak. To bylo prostě celý pošlemovaný prostě tím semenem. Trka krajz. Ženský to nabírali sami, to bylo jako když se mloci množili. Kvarky krajz. No jak to dělá mloci? Víte, jak to dělá mloci? Ten mloci je jako, leze, jo? No ne. A sleduj, jak to má, jo? On ne? On jako leze, já to ukážu prostě. Ten mlok jako leze. A on má tadyhle takovou jako pachovej hrbol, jo? A teď ta mloková, ta cítí tohleto pižmo tady. A ona tak jako ze zhora, udělej to, vylez na mě. Jak to tady máme? Pojďte nějaká dobrovolnice, prosím vás, ten. Jak tohleto máme udělat? A prostě ta mloková jako leze na něj vyleze. A teď ona takhle mete tím ocasem jako a on upustí to sperma. On nemá ten jako úplně ten út, rozumíme? Tam je takový jako tvarůžek. On to upustí jako... a on odleze a ona si to sama jako nabere. On takhle jako jí to dá na záda. Ne na zád, co ne, to? Ne, kam jí to dá? Ale Ježíši Kriste, ty neprojdeš v divočině. Tohle je zkouška z divočiny. Tohle je mlčí sperma. On leze. Tak. A teď to z něj tak jako vypadne. Jo, on to upustí a on jde dál. Jo. Ale ona cítí tady to pižmo. Ona je na něm jako. Jo, ona je na něm? No. Ale o kousek jako je pozadu. Jo. A ona to takhle setře. Ona, si to, ona to setře. Jako, ukaž to. No a jak to setře jako? No jako ty, chápeš? Jako takhle to setře. No vlastně jako do sebe to jo, jako jo, ona to jako vsucne. Tak, ona to vsucne. No takhle jako... Tak a takhle probíhaly neposkvrněné početí v Olomouci na náměstí. Jo. A proto jich tam bylo tolik. No jistě, ty ženský potom šíleli. A proto těch bratrů bylo tolik nakonec, to bylo šílený. To měl být jeden vyvolený. To byly 3000, to bylo možná... Tři tisíce, to bylo po každém ježdění, to byl jeden, tenhle, tamhle. To potom šlo jak na běžícím pásu. Šlo jak na běžícím pásu. No jeden vedle druhýho, v podstatě jako v Olomouci. Víceméně už nenarazíte na nikoho, než na nějakýho bratra. Přesně tak. Ale já tady mám psí ručku. V tu chvíli vytáhl psí ručku. Já jsem věděl, že se dostaneme do neřešitelné situace. Místo zaječí pacičky vytáhl psí ručku. Já jsem si vzal psí ručku. Ukaž tu psí ručku. Slova v zapomenutí daná.
tupitebný. Jestli pak tohle by věděla? No, aspoň tam ty, co byli tak chytrý s tím... Radka, jestli by věděla, no? Co je tupitebný. Tupitebný. Co? Opak od chvalitebný. No. Jo? Mluvíme chvalitebný od chváliti laudandus, tak obdobně per analogiam, tvořeno tupitebný vituperandus, milovatebný amandus, trestatebný puniendus, vestebný vésti, vedatebný vecti a tak dále. Tak pomocí koncovky ebný, koncovka ebný. Ebný. Jako jebný, jako... Malebný. Malebný. Pojebný. Pojebný, prostě olmoucí, olmoucebný. Cnost jest chvalitebná. Virtus est laudanda. Nepravost jest tupitebná. Já jsem věděl, že tohle nám pomůže přežít v divočině. Já jsem věděl, že bez tohohle se v divočině neobejdeme. Tam je všechno. Tady je ale staré české slovo tyčinka. Zvláštní drobnohledný tvor, to je bakterie. Jsou to tvorové rozměru velmi nepatrných, jež lze pouze pod drobnohledem pozorovati, jak říká Horský. Tupitebná tyčinka. Chvalitebný drobnohled. Teď skončila ta taková občanská část tohoto... Co chcárna! Skončila co chcárna. Teď se jde do řádu. Tupitebného. Všichni zrození neposkvrněným početím. Všichni bratři a sestry. Tančící Olomouc. Nádherná noc. A nad tím se vzpíná mléčná dráha s podivným tělesem v jedné z puklin, které rotuje tam k údivu všech astronomů pozemských zdejších. Nastává nový čas. Na zem se stoupí pléroma. Všichni neposkvrněně počatí tvoří téměř pravidelný kruh. Všechna nepoškvrněňata chvalitebně odlávajíce tupitebnosti. Vzniká ono proslulé, chvalitebné olomoucké kolo. S dírou uprostřed. Odstranil dlaň a díra se opět otevřela. To byl zázrak. A ze zhora, z hůry, z chvalitebných nebes, tyčí. Dlouhá, nekonečná tyčinka, přesně se rozměrem hodící do znovu otevřené díry. Okamžik spojení. Takhle. Z nebe sestupujíc tyčinka. Přesně do díry. Zázrak! Zázrak! Nastal zázrak! Co s tím asi samička udělá? Samička si začala připadat trošku tupitebně. No nic, polezu tak dlouho, než se to vstřebá. Pootevřela oblast mezi lopatkami.
mezi lopatkami olomouckého kola. Poprvé budu nosit dítě nad srdcem, uvědomila si mladší žena. Hosana, zpívali olomoučačky. Poprvé toho Hosana budu nosit nad srdcem. Hosana, zpívali olomoučáci. Ho, sana, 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 ho. A pak došlo k bleskovému porodu. Už se otvírá. My to teďka musíme hodně zpomalit, protože jinak byste to neviděli. Tohle probíhá normálně tak bleskově, že to v podstatě se nedá zachytit. To byly nanosekundy. Už se otvírá. Kde se vzal, tu se vzal. Další Christ. Já musím zkusit takovou věc, kterou nevím, jestli dokážu. Jo. Ty vole. Jo. Narodil se nádherný švihadlák. Překrásný švihadlák. Všichni zůstali stát v němem. Úžasu, jaký švihadlák byl náhle. Uprostřed náměstí. Švihadlák. Nádherný. Ještě nebyl úplně, byl ještě malý. Odpočinu si a třeba bude ráno moudřejší večer. Pojď, pojď můj malý, pojď na doprovodně. Thank you.
tobě, co to dělá? Ty máš zavřený oči a koukáš tak ty vole někam. Já si tady... Ale ty to tady dám můj. Do toho zázraku. Jo, tohle to je výborný, tak se tady můžu přetrhnout. Ko? Ale to je v přírodě normální. Samice tu tančí, svůj nádherný tanec, samice ti tančí, svůj nádherný tanec, a ty tu jen stojíš, jako nějaký kanec, a ty tu jen stojíš, jako nějaký kanec, nebezpečný kanec, já s tou samicí, spojují se v duchu, nějakej mačo, jako mačo pičo. Já ti tady tančím svůj překrásný tanec, já ti tady tančím svůj námluvný tanec. A ty jenom v duchu, a ty jenom v duchu, a ty jenom v duchu. Nebudu urážet samici fyzickým spojením, já v duchu se s ní spojím, já spojím se s ní v duchu, tam popřím jí sluchu. To jsou platonci, to jsou platonci. Nemyslíte na samici, nemyslíte na samici. My jdem rovnou k věci, my platonici. My jdem rovnou k věci, my platonici. Nebudem se zdržovat nějakým hmotným sajrajtem. A já jsem byla celá tak horká, a já jsem byla celá sechvěla, a ty jenom v duchu, a ty jenom v duchu, a ty jenom v duchu. A já plná vzduchu, a já plná vzduchu, a já plná vzduchu. Spojená se zemí, uvnitř mě sténá touha po tvé tyčince. Po tvé tyčince. Vždyť jsi samodruhá, už neseš v sobě druhá.
dlaň. Ta dlaň, která se zvolna sune. On imaginoval. Přestal emanovat. Po vnitřní straně sténa imaginoval. Zůru až tam, až do ucítě. Ptáci mohou až ucítila. Je imaginaci. On si to přál, pocítila tu jeho imaginaci, ale ona si zase přála pocítit tu dlaň. Cítíš to? Zeptal se úplně nevhodně. Vnímáš? Nevnímám právě. Nic v ní nemám. Chtěla jsem v ní mít, ale ty jenom v duchu. Já jsem tam v duchu! A co ty vnímáš? Jak jsem tam v duchu? To vnímám. Všechno si zkazil. Jak? Kdyby se aspoň tak nezeptal tak mužsky, tak hloupě, tak analyticky. Vnímáš? Nebyl jsem si jistý. Ach, ta vaše věčná nejistota, vy muži. Ty máš být prostě jenom k dispozici, hlupáku. Ty nemáš řešit žádný problém. Rád bych byl aktérem. Ty máš říct, jsem tu. Jsem tu. A ty si mě vem, jak ty chceš. A vemu si tě, jak chci já, v duchu. Nic si nepochopil. Ty nemáš být dobyvatel. Já miluji ty nepenetrativní typy. Ano, je to tak. Ježišmarja, jsou to oni, poznali to přesně dělá. Takže někdo šeptal, víš, Ježišmarja, poznal nás, poznal nás. Tady jsou nějaký nepenetrativní typy? Nepenetrativní typ. To je sen všech žen. Vezmeš si ho, jak ty chceš, a ne jak on dotírá, dobývá, ponižuje. Musíš zastavit tohletoho průbíře. Blahoslavení kefírové, kteří se domluví on s ní a ona s ním. On s ní a ona s ní. Každý si s ní posle. Lžičkou nebo vidličkou. Není na to žádné pravidlo. Hlavně ne rukama. Někdo i nožem. A někdo i rukama, proč ne, ale... To je potom hrozný smrad. Musíš si nechat ruce olízat. Od kolem jdoucího psa s Orionem. Olomoučtí psi, těm smrdí z huby. Jak tak oni olízali každému prsty. Lidová z Olomoucka. Lidová šplýmovna. Holomočtí psi, jak ten smrdí z huby. Olízali každému prsty jako tuby. Prsty jako tyčinky. Brali psi do tlamiček. Teď jim táhne z mordy. Pěkný smradíček.
To byla divočina. Potíž jistá drobná spočívala snad ten v tom, že většina lidí přítomných na náměstí, bylo to dolní náměstí olomoucké, vůbec Epifanie nepostřehla. Dál jezdili pohromadě tvarohů, nevšimli si, že tvarošky došly. Chodili si na procházky, jakoby se nechumili, korzovali, vyměňovali si takové ty zdvořilosti, dobrý den. Dobrý den, jak se máte? Dlouho jsme se neviděli. Co včera? A co včera? No. Nese. Taky. Co si jim? Děkujeme. A už má nějaký maličký. A co říkáte na počasí? A nikdo si nevšiml, co se tam děje ve skutečnosti. Všichni žili jako v nějakém snu. V pracovním snu. Pět pracovních snů a dva sny volné. To byl rytmus olomouckých. A nikdy si nevšiml, co se děje ve skutečnosti. Pod zábojem reality. Tam, pod povrchem, pod pěnou dní, co se odehrává v hloubi kosti, až tam u morku. V té reálné divočině, v tom skutečně divokém prostěle. V divokém původním kosmickém těle každého z olomouckých se odehrává zápas mezi jiným a Yangem. Jak vy vlastně prožíváte, nezlobte se, že vám takhle, že vám řeknu Jiřino. Jiřino, jsou identity. Takhle mi ještě nikdo neřekl. Máte to v papírech. To bylo tak hezký, takhle mi ještě nikdo neřekl. Jak vy, Jiřino, prožíváte svoji identifikaci s Olomoucí? Mně se zdá, že jsem tady doma. A vy sama jste Olomouc? Já. Vaše končetiny a okončetiny, to všechno je Olomouc? Promiňte, ale četl jsem. Jsem absolventkou kurzu. A proto dovolte, abych vám řekla, co si to dovolujete. Já jsem se ptal o dovolení. Musíte umět do těravce odmítnout. Co si to dovolujete? Není mi to příjemné. Jsem absolventkou kurzu. Ale máte v papírech. A odejděte. To, co říkáte. Neznáme se. To potvrzuje. Jste cizí muž a oslovujete neznámou ženu jménem, které se k ní nehodí. Odpusťte Olomouci. Nechtěl jsem se dotknout vašeho majestáta. Tak složitá věta. Mohla by znamenat odpusťte Olomouci jako oslovení mě. Čemu? A nebo odpusťte komu čemu Olomouci. A nebo odpusťte pátým pádem Olomouci. Olomouci. Tak se v tom vyzná, co vlastně říká. Už mi úplně plete myšlenky. Ne, musím se ho zbavit, nebo mě za chvilku vtáhne do té své platonické kecalistiky. Jak jste to říkal? Odpusťte. Co? Vytáhl najednou psí ručku. Už jsem se dočetl konečně vaše jméno. Krásovlásko. Jak mám tohle odmítnout? Jak teď mám říct? Promiňte, není mi to příjemné, když mi je to tak příjemné. Začíná to mi být tak příjemné, jako by se můj třmínek, bubínek i kovalinka úplně zamilovali do toho jeho hlasu, jak mi vlezl až. A krásně, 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 cože? Krásovlásko. Jaký je vlastně rozdíl mezi Olomoucí a vámi, krásovlásko? Odejděte, není mi to příjemné. Musím se přemoc. Já rozdíl nevidím, mami. Buď se mnou. Vy ho vidíte? Odejděte, ne, já nevidím, že všechno se odehrává na vašem náměstí, ve vás, kde se nalézá divočina. Vaše hromada varlohu. To je divočina. Kde jsou ty ženy jezdící hovnými zadky po této hromadě? Krásovlásko, o, krásovlásko. Ne, věděl jsem, že to nemůžu udělat, že nemůžu mu ukázat, že jsem jedna z jezdky, že... Pozor, ale pak se to stalo. Ztratila jste tvarou, že? Ztratila jsem roušku. Ztratila jste tvaroušku. Moje zadnicová tvarouška. Jak teď budete jezdit? Na hromadě. Otočila jsem se k němu zády, aby se podíval sám.
Krásno, blásko. To je... A teď... Teď mi palí ptá prdá. Nezlobte se, ale takhle vás nemohu léčit. Já vím, pane doktor, já se omlouvám, ale... Takhle to nepůjde. Bylo to asi před 35 lety. A stále to mám jako před očima. Tehdy on se mě zmocnil pod záminkou nějaké náboženské propagandy. Ale v papírech je, že to bylo jenom v duchu. Ano, to tvrdil on, že je to v duchu. On to pořád říkal, že je to jenom v duchu, ale byl blíž a blíž, pořád byl blíž a blíž. Pak už byl úplně nejblíž. A cítila jste snad na vnitřní straně stehen nějaké dotyky? Krásou lásku. Já jsem to všechno vytěsnil, já se to nepamatuju. Už o tom nevím vůbec nic, nechtějte to po mně, tohle vaše léčení. Já bych vás to nechtěl hypnotizovat. Řekněte to raději sama, raz, dva, tři. Pyramida. Právě mě obětují. Toft. Nebo tvor. Zlatá sekira. Míha se ten jenom zlatá sekira. Ale to jenom v duchu. A! Došlo k tomu. Tady se bude terapeut těžce vysvětlovat. Žena broťatá zlatou sekirou přímo v ordinaci. Psalo se o tom ve všech bulvárních a už vlastně ani neexistovaly plátcích. A byly to plátci DPH, plátci daně z fyzických hodnot, spotřební daně. Byli to všichni plátci. Včera stála na střeše ordinace a volala: rozťal mě vedví, mě krásnou lásku. Samozřejmě mluvila o skutečnosti. Všichni však viděli ženu, která křičí, že je rozťata. Oni věděli, že rozťa je ten. Přesně tak, měli ji za bláznivou. Věděli velmi dobře, že... Že se není z národy. Ne. Cítili, že ztratila gramatiku. Bylo to jako zoufalé blábolení nějaké osamělé ženy na poušti. To je hysterická rozťatovost. Já říkali muži zkušeně a mizeli v informačním centru k automatu. Ona nasedla na posvátnou želvu a volala: jen ty mě můžeš pochopit. Odpouštím všem i to, co neudělali. Odcházím tam, kam mě ptáci mohou. Ptáci vrtěli hlavami, neboť mohli celkem leckám, avšak tam, kam žena odcházela, tam skutečně nemohli. A rádi by snad, avšak neviděli, kde to je. Tam už mohli jen bájení Kala Hanza. Hloupí Kala Hanza. Který nevěděl, že to nejde. A tak tam spolu žijí dodnes. Mezi prostoru, mezi fantazií, snem a skutečností. Žije rozťatá žena vedví s hloupým Kala Hanzou. Dobře se spolu. A jestli neumřeli, tak tam žijí dodnes. My tam byli. My jsme s nima mlíko pili. Mlíko, kefír, brinzu, myslím. Stoly se tam prohýbaly, pacholíky ohýbaly ve hranatých kelímcích a v kulatých krabičkách. Všechno se tam pronikalo. Ještě se tam onikalo. Takový to tehdy bylo. Takhle se to přihodilo. Takhle se to tehdy stalo. A nevím, zda přestávku neměli bychom teď prodiskutovat, neboť kdo ví, buď jak buď. Bůh suď. Snad myšlenka tvá krouží kolem konce? Tam bych zase řekl, že by se mohla jít na to předčasnost. Předčasné vyvrcholení. Předčasnost. Kolik máme? 9. 9 pryč. 9 bohužel už je pryč, to už nedohodíme. 9 už je pryč. Včerejší den nevrátíš. A když, tak jedině zítra. Lunec. Mužnější luna.
zvaná též Městec, Nocliba, Nočena. Srovnej Dobropán. To si žádá přestávku. Tohle si musí lidi rozebrat u sklenky mléka v baru. Kupujte jen čerstvé. Dnes jsou tvarušky obzvlášť uleželé. Dobrou chuť. A kdo bude mít po jídle, vraťte se sem, abychom to strávili. Společně. Bude desert. Budeme štěpit tuky i cukry. Nasycených kyselin máme všichni dost. No. Já tě vidím. Já tě vidím. A děkuju. Jseš moc dobrý. Dík. Tak. Když budeme ještě chvíli rozmazávat konec první půle, dostaneme se ke konci celého přestávku. A přestávku si dáme jako přídavek. Abych šel. Jako na přestávku? Já nevím. Tak takhle. Takhle to uděláme. My se sem po přestávce vrátíme a když tu někdo bude, budeme hrát druhou půlku. A když ne, tak taky. Rádi šli domů dneska. To my nemůžeme být v práci jako od nevidím do nevidím. No, chtěli jsme jenom říct, to jste asi pochopili, ale pro jistotu, kdyby to byl někdo, kdo by to nechyt. Šlo vlastně o naši takovou jako polemiku, nebo dejme tomu podporu názoru doktora Stránského, Martina Stránského, o tom, jak jsou ty sociální sítě postaveny na tom principu neuromarketingu. Tím jsme se snažili, to jsme se snažili zapracovat do té první půle. Ona nám ta divoká příroda do toho trochu lezla, takže nebylo to úplně, ale zase ono nejde o to nějak lineárně, že ukazovat. Dneska už potřebujeme... Ne, to spíš kvantově, jo? Jako... Ano, staré lineární divadlo už nemá žádný smysl. To jako únavně, dejme tomu první kvantový autor, William Shakespeare, naznačil prostě, jakým kudy jít, jakým způsobem pracovat s tou kvantovou vlnou a jak to sdělovat. Bohužel, jaksi nebylo to pochopeno v těch překladech úplně, Shakespeareovi nesmíte škrtnout jedinou větu. To je prostě, jakmile tam škrtnete, narušíte to jemné předivo kvantových pulzů, které je tam určeno, a pak ty hry jakoby dávají smysl, Julie, Romeo, chápeme, jakože asi umřel tenhle ten a že se jako nějak nesešli. Ale ta hlavní zpráva, která šla do toho... Kouzlo je pryč. Morku kosti, ta je pryč. Potom se nám to trošku špatně tady kombinovalo, ten Stránský, my to nemohli udržet, protože v určité části je to 4000 světelných let daleko, dobře. Řeklo by se, je to daleko. No, jako jasně, ale... Ale je tam puls. Je tam strašně silný puls, neutronová hvězda. Jo? Je to třeba budí ze spánku. Je to šílený prostě. Já vyspím intervalu... v divočině, já vlastně nemůžu prakticky spát. Proto to nejde. To pulzuje, strašně to pulzuje. Jede to. 18 minut je mezera a každých 18 minut, minutu to jede. Jede, je naplno, jo. To usnete tak, prostě, jo, na minutu, to jsme ještě 18 minut usnete ne. A najednou prázdno. Zase minutu, zase a celý Shakespeare, jo, za minutu, celý dílo, kompletní všechny hry. Tak zase jako jiný nějaký Darwin prostě. Pak máš 18 minut na to jako vstřebání, teď se to tam nahodí, kompletní Darwin, jo. A jede to kvantově minutu. No tohle to nabírat opravdu, já nejsme Já jsem v podstatě přestal spát.
Co? Já jsem radši přestal spát, protože... To je lepší. Protože tím míň vnímám ten puls. Já to chápu, ale pak no. Se prostě stírá ten rozdíl mezi tím sněním, bděním, realitou, skutečností, morku kostí. A to jsme se snažili naznačit. Že dneska, jak ty děti pořád koukají do těch plochých, jako plochých prostě obrazovek, tak prostě neocenějí tvary tý ženský potom. A pak vzniká ten, jak ona sám jako se snaží být fyzická, že jo, ta žena, ona má ráda to 3D, to tělo, prostě všechno. A to jen tam jezdí tím prstem. Já jsem dostal včera dislike, normálně mi přišel, prospal se přes ty filtry a přišel mi tam dislike. No a to dislike jsou zrušený, to víte, protože to vedlo k šílený depresi těch lidí, co na tom byli závislí. Lajky, dopamin prostě jede, ale ty dislajky, to bylo těžký, to byly sebevraždy, to bylo strašný, fakt. Já jsem otvíral Disney a přišel dislike. No, to bylo jenom překlep. Tak to jsme chtěli jenom k té první půli, abyste věděli zhruba, jako odkud tam banou ty inspirace a co tam bylo zapracováno. No, a teďka v té druhé půlce to zopakujeme, aby se to prostě utužilo, ale opakování je matka. Ale půjdeme v těch pulzech už čistě jenom, jo? Ano, ano. Půjdeme jenom jako vlastně... Jenom půl vždycky, jenom jo. Půl, pulzy. Nebude to už žádná celá zi, nebude ne, to celá ne. Zi, bude to půlzy jenom. Půlzy. Nebo celá zá by to byla, že? No, jako... Že aby česky by to bylo celá bylo zá, potom... anebo půlzy. Si, nebo s. Sa. Půl sa. Ne, celá sa, anebo půl si. Sa, nebo si, nebo tak, to je ono, to je přesně jasná řeč. Jo. Takhle to cítíme, že ta čeština nám dává možnosti téhleté tvorby. To není tupitebné, to je opravdu kvalitebné. Takže to je dvojka. No. Výborně by to bylo, kdyby to bylo výborně. To by byl krásnovlas. Dobře, takže vy jste přišel s tou svojí novou knížkou. Já jsem přišel upozornit na tom nebezpečí. Na to nebezpečí? To by tak nevadilo. To tady bylo vždycky. Ale ono se to transformovalo a poměrně rychle. To stačilo 10 000 let jako na nebezpečí. Ale velký nebezpečí. Jo. Tady to mají ošéfovaný pevný civilizace pevných částic. Prolezly úplně všude. V podstatě ovládají, oni nás ovládají. Já to, že to tady říkám vlastně, říkám navzdory. Mluvíte vlastně jako za sebe, nebo z vás mluví pevná částice? Já se musím neuvěřitelným způsobem koncentrovat, abych mohl mluvit jako za sebe, protože jinak by ze mě mluvila pevná částice. Vy mluvíte před sebe. Ale já bych normálně mluvila pevná částice. To ale... chápu, ale kdybyste mluvil za sebe, tak byste mluvil takhle bych se mluvil. No tak prostě to nebezpečí tady a je šílený. Je prostě šílený. Je ale když chodí jakoby nic. A naši čtenářové se ptají, je možné se proti tomu ještě nějak bránit? Jedině prostě generováním tvarůšků. Jedině generováním nových a dalších čerstvých tvarůšků uležených. A máte pro lidi nějaké nové recepty? Kmín, červená paprika, chili. Červená řepa? Červená řepa to úplně, ale může se to zkusit, jo? To já bych třeba úplně nedoporučoval. Na Vánoce, badián, koriander? My u nás v Plejádách prostě jedeme jako kmín, červenou papriku a chili. Vánoce, to jsou takové pozemské svátky. My slavíme příchod Cheesy Christa. A ten se slaví vždycky na Vánoce a tam bychom mohli použít, ptám se, jestli badián nebo koriander. Odkud si myslíte, že asi přišel Cheesy Christ? To od nás Plejád. A vy tady koriandr, tady je vážný nebezpečí, jako vy jste v ohromném nebezpečí. A já s vámi mluvím vážně, nemusíte být tak naléhavý. Já prostě cítím, že z vás mluví zkušenost. Proč zamlouváte badián a koriandr? Proč si to všechno rovnou jako lajkujete? Rozumíte, jako vy to rovnou šoupete na Facebook? Mně se líbí, co říkám. Ale já mluvím nebezpečí. Ale krásně. Ale velikým nebezpečí. Ale jo, my vám věříme, každý to říká, kdo přišel. Vy jste normálně už jako vypatlaný. Vás to vláda udělá inteligence. Ale jde o to, jestli badián nebo koriandr by mohl pomoci. Já mám podezření, že tady už jako není pomoci. Ani kozlík lékařský? Mohl bych se obrátit nějak na posluchače, nebo mluvím jenom s váma, jako, nebo jde to i jako někam jinam? Tohle to jde k našim posluchačům, vy mluvíte ke všem vlastně lidem vlastně na celé zemi. Prosím vás, lidé, ti z vás, kteří ještě... Ale jestli chcete, můžete samozřejmě
přímo, můžeme jít tady do studia rovnou a vysílat. Ale to je možná nejlepší. Já jsem chtěl jen tak jako nečisto s váma, abych věděl, jestli máte co říct. Nebo jestli jste takový ten obvyklý panikář, takový ten, takže to vždycky přijde a vykřikuje něco. Tak vy jste ale zase cenec. Takže to byla prověrka, jestli jsem přišel jako s čistými úmysly a jestli... Ano, Věrka mě pověřila, abych pro ní vás vyzkoušel, to byla prověrka. Tak přátelé, vážení posluchači... Můžete rovnou na Věrku mluvit. Já bych radši mluvil na všechny posluchače. Můžu teda takhle? No ale každý člověk má Věrku, bez té Věrky se nedá žít, chápete? Když nemáte Věrku, tak nemáte ani smysl života, nic, takže... Když mluvíte na tu Věrku, tak mluvíte vlastně ke každému. Přímo do srdce. Pane Husi, tohle už je stará píseň s vaší Věrkou a mám dojem, že už jsme trochu dál teďka. Plejády už jsou o mraky kilometrů dál. No to jsou světelné roky. To nejsou jenom mraky. Já to říkám, aby vy jste tomu rozuměli. Já vím, kolik se posunuli plejády, mám to docela dobře jako změřený. Vy to máte změřený, jo? Máme to. Mě s vámi řekněte. No to je prostě na tom úhelníku, je to přesně určitě. Tak já vám to můžu říct úplně přesně. Aha. 695. Takže jsme se budeme hádat před naším 695 nanočástic a ještě jedna. No. Já bych chtěl upozornit na tom nebezpečí. No, tak prosím. Prosím vás, tady je šílený nebezpečí. No, prosím, jako mluvte. Vy jste ovládnutý. Prostě kolektivní hypnózu, kterou vás procpali civilizace pevných částí. Vy jste je vytahli z pevných částí vesmíru, kde normálně byly podložený ad acta. Tohle my máme už miliony let za sebou, to, co vy tady teďka prožíváte. A je to teda opravdu jako až hrozný. Viděl jste někdy srp a kladivo? My víme, co to je, co jsou pevné částice. No, jasně, že viděl. Viděl jste křížový šroubovák, takzvaný křížák? Viděl. Znáte křížácký tažák? No, jasně, Inbusy, všecko. Znáte, vzpomínáte na Inbusový války? No, no všecko. Křížácký války. Víte? Samozřejmě, no. Závětovědnice, všecko. Jako, no takže my víme, co jsou pevné částice. Vědě, jako, to všecko, no jo, jenže ono se to protkalo těma vláknama. Oni se to naučili od přírody, kde příroda má tu mykorýzu, která... Ne, řekněte mykorýza, to je lepší. No, to je, vy tomu říkáte mykorýza, ale je to mykorýza. Mykorýza. To je mykorýza. A ta mykorýza prostě je propojená, všechno propojuje jako takový vlastně, jak máte ten internet, ale to je jenom jako slabá napodobení. Já vím, ty jako, houby jsou všude. No ne, ale to, co se teďka udělalo na bázi těch jako mykorýz, tak to v podstatě už se blíží, to je předčilo, protože to právě už jede jako kvantově. Mm-hmm. Ale luft také všechno klidně, to je různý. No ne, tak jako já jsme ve studiu, ne? No jsme, jako když studujeme oba, jako samozřejmě jsme spolužáci. Počkejte. Tamhle je profesor a poslouchá. Tak to je zkouška. No to je zkouška, my jsme samozřejmě. Jo, tak to je zkouška. No to není na ostro, to je zkouška. Já jsem vám přišel sdělit, prostě to nebezpečí. Jako. No. A jako profesor zadívá. Ale mně to přijde, já už tady prostě chodím tak dlouho a mně to přijde, že to je zbytečný vám to říkat. Já neříkám ani tak, ani tak. No, já si totiž trochu myslím, že vy už jste ztracený. Tady proběh konec světa a nikdo se to, a profesor se usmívá. Profesor začal znát. Přísné, ale spravedlivé. Hele, já si prostě namažu chleba máslem. A to si jakoby namáznu ten uleželý tvar, že? Takže co by nebude kdo vykládat nějakým nebezpečím. Já jsem prostě v pohodě. Já jsem prostě v pohodě. Protože mám pod poklopem uleželý medaile. Protože mám pod poklopem uleželý medaile. Já jsem v pohodě. Já jsem v pohodě.
mý, já vím svý a to je mý, a to je mý a já vím svý. Mně nebude nějakej nazdárek vykládat tu nějaký šmouhy. Splijat, jak se sem asi dostal. Jestli už snad přišel splijat, jak se sem asi dostal. Vocale.
se míchat, přimotali se mu do toho pevný částice. Jako skořápka. Rozumíš? No tak nepak je kulička. Pozná někdo, kde je kulička? Může být tady, tady, nebo tady? Tady. Tak se podívejte, no, jestli pak je tam kulička. Ne, tak tady. Tak tady. Jak jsi svý prachy? Kulička tam nikdy nebyla. Svinárna, porod! Jenom vy si můžete myslet, že když jsem předtím viděl kuličku, že tam někdo strčí nějakou kuličku. To vůbec není porod. Legální biznis. A takhle to teď bude už furt. Poškubíte nás jako... Poškubíte nás... Jako prostě... No jako prostě. Husy. Husy. V listopadu před 11. A potom vás picnem sežene. Přesně tak. A ještě si budete radovat. Já jsem taková husa. Proč já jsem ti věřil? Co pak do toho můžu, jestli do toho přivotala skořápka, já jsem dělala, co jsem mohla, já jsem dělala dobrou snídaní a ty jenom takový divný hádanky, kde je kulička, kde je kulička. Já ti přestávám rozumět. Myslela jsem si, že si dáme prostě míchaný hranička s panuškem a bude nám zase dobře, jako vždycky. Chtěla jsem prostě zahladit takovou tu ránu, Jiřino, já jsem měl tak strašný sen, ale tak strašný. A jaký já měla, ty jsi tam byla, půjď jenom platonicky, já už byla skoro úplně, já jsem byla tak nádherně jako vynačatá, ty půjď platonicky. Ale když jsme byli na Korzu, my jsme byli prostě na Korzu, jak můžeš tam zjistit, máš Korzu, já jsem Korze. No ale... Já jsem Korze. A já jsem zase s tebou na Korzu. To je právě to, že ty se vždycky se ti zdá něco jiného než mě, jak se máme rozumět. Každý usne, každý si tady něco vysnívá, taky svoje sny. A přece jsme si slíbili něco u toho oltáře. Slíbili jsme si, že si budeme plnit sny. A ty místo toho si tam nějaký svůj sen furt jedeš. Vo Korze a já vo Vorze. To je prostě každý o něčem jiným. Já bych byla radši, kdyby ti se prostě chňapnul normálně. Chňapnul jako když pekař jako chystá bochní chleba. A když jsi tak jako hned chvíli rozhodníš, pak by si hodil na pánev, na svůj pánev. A pak by si dělal nic a já bych si tě prostě už jako vzal, jako posvědnul. To je právě to, jako... Když kruzuješ na Olomouci po náměstí, tak takové věci se prostě nemůžou dělat. Potom se třeba můžeme bavit, jako, ale měli se počkat, až přijde domů a tam dejme tomu, jenže já stejně mám toho Kierkegaarda ještě nedočet, já jsem ho ještě nedočet. To pořád sedíš u okna s tím vyplazeným jazykem. No protože mě zajímá ten pocit. Tak jak chceš, že já tě praštím tím hadrem, že ten jazyk si chceš. Jestli ti to nějak jako pomůže. Já nevím, jestli by mi to pomohlo. A tak mi řekni, co ode mě chceš. Tak to můžeme zkusit někdy třeba, až to dočtu. Můžeš mi říct, co vlastně ode mě očekáváš? Že by stačilo, kdyby jsi měla pokoj. Ale tak snad... Dobře, no. Ale tak, zase se právě se, kvůli tomu... Tak ale... se, tak se nastěhuj do mýho. No ale zase se kvůli tomu nemusíš urážet, že jo? Co kdyby jsme prostě dala pokoj a přitom jsme byli v pohodě? Dala jsem ti hodně, nastěhuj se do mýho, no, a já půjdu do tvýho, no. Ale já jsem... Ty mi taky dej pokoj. A tady máš celý barák. Tak já ti dám pokoj, ty mi dej pokoj, každý zase bude bydlet v syn, no. Já když chci trochu aspoň pokoj, tak musím do dílny. Vyřezávám blupenkovou pilku lucerničky se kterýma vůbec nevím, k čemu jsou, jen nesvítěj. Aspoň já jsem si představil, že lupenkovou pilku vyřezáváš písmenka na stránkách toho Kierkegaarda. No, to je... Že prostě, abys to mohl víš proč, abys to mohl číst v noci proti světu, proti měsíci, prostě bys to mohl číst. No to jsme mi vnukla zajímavou, teda myšlenku. Jsi strašný hračička, to na to mám tak ráda. Ty dovedeš, kdyby se
se takovou ptákovinou prostě a pak jako zase spolu někam jdem a já jsem koupil nový monitor. Jako LCčko? No. Jakou má uhlopříčku? Co má uhlopříčku, on je to ten do oblouku. Takže on to už je normálně jako 3D jako? Jo, máš ten pocit. Ty vole. Hele, máš live normálně? Máš live. Ty ani nevíš, co mi to teďka tady dělá? To na mě dopamíní, kde se ty sviští dopamíny. Ty jsi fakt skvělá, prostě. Teď si dostal. A teď tě dostanu po druhý, dělala jsem si na graci. Nic jsem nekoupila. Tak víš co, já ten lajk budu zpátky. Víš to? A máš po lajku. Ty věříš všemu, co řeknu. A to je náš problém. Kdyby jsi trošku kriticky nějak sumíroval v hlavě ty moje hlášky. No mně bylo trochu divný, kde jsi na to vzal. Ale ta druhá hláška byla falešná, první je pravá, koupila jsem. Ježišmarja. Já jsem si to vyjezdila na hromadě tvarou. Kierkegaard proti tobě je normálně prostě průhledná, naivní, jako taková dětská trošku jako... Snad si věděl. Říkačka. Snad si věděl, jak je odešli nebezpečí, když jsi si chtěl začít se ženou. No, kdybych vyval věděl, tak no. Mě do takového nebezpečí fakt nechodil. Každý chlap si to musí rozmyslet. Abych zůstal v nebezpečí. Abych zůstal. Podívej, jak nádherně hrajou. Já jsem dneska celý den študoval manuál k automatický pračce. A normálně si už vypadl sám, aby si věděl. Ty si pleteš pátý přes devátý, buď to je to manuál, nebo je to automat. Jak chceš studovat manuál k automatu? Normálně jsem studoval ten manuál. No ale co je to pak platný u toho automatu? Hele, v něčem to bylo i zajímavější než kdybyká. Tam bylo někdy něco, jsem vůbec nepochopil třeba. A co? No jak ty třeba dáváš jako, a vyváž dáváš jako, a, nebo, a že se na bílý dáváš jako, jako to bělidlo, nebo je tam prostě ten pracíkel? Já se kouknu do Google. Ty se koukneš do Google a tam jako... Já tam zadám upraví. A tam jsou ty tlačítka, všechno tam, já to jenom opakuju. Jo, tak proto? No, proto to... Vlastně... Já nejsem hloupá. Já si vím rady. Chlapi se mě nedávno ptali, jako jestli kdo pro vás trénoval pere, tak... Ester. Ester. Berte jako ester. No to je polyester. To je, já jsem se bavl spíš, jako víš. Já nevím, jestli tenhle náš rozhovor vlastně mě naplňuje. Já jsem chodně říkal, jestli se to vysílá ještě, jako to by bylo, nevím, jestli by to bylo dobře vlastně. No tohle jde celý do éteru. Fakt jo. Zkouška ráno skončila, přece profesor už to vedl hodnocení. A to nebyl, když to jde normálně. Tohle normálně jako vysílce. No, že po zkoušce. Já jsem právě myslel, že si... Ne, teď je to teprve to vysílá. Ty fo. Tak to pardon, jako. To já jsem pěstně ztratil fazonu, jako. Já jsem myslel, že už o tom nebezpečí, že to... Víš, já myslím, že normálně už to bavíme, jako. Jenom my, jako. Teď ano. No, ale... Teď přece my nemáme před lidmi žádné tajemství. No... To asi ne. Teď se podívej na svoje sociální stránky. Ty, já už se tam radši nedívám. Teď podívej, kolik tam máš přátel. A jaké fotky ti poskytují a ty. Teď my jsme online pořád. Já už to nevypínám. Co myslíš? Běží to normálně teďka, jakože... To běží? Jako, běží, to běží. To je do vesmíru. Ty, já ti řeknu, co jediný mě teda v tom případě uklidňuje. Že jsme tady jenom jako hologramy. Víš? V tu chvíli oba přátelé zmizeli. A nad hrncem zůstala už jenom pára.
celý příběh končil tak nějak divně v mlze. Zvolna se snášeli chuchvalce z hůry plérom. Není dobré chodit kolem horké Akáše. A jenom nebe plné hvězd. A bezpočet těch cest. To bylo jediné, co jest. A kdo hledá sebe v nekonečnu, musí se dotknout věčnosti. A je však až v nekonečnu. A jak se dotknout věčnosti? Dotkni se aspoň věrky. Rád bych se dotknul aspoň pro věrky.
kdybys to jako do halu, do velkého halu, jenom takový jako jenom závěrečný, víš ty zvuky, ten jako v tom laskání. Takový kosmický jako. Jakože jsme konečně trefili tu červí díru. No. Viktore, neusnul tam, je tam. Jo, už to začne. To neuvěřitelné, protože někdo tak rychle zareagoval na naše představení, že já vůbec tomu nechci uvěřit. Víš, jak jsem tam měla tu, abys mě vzal jako ten pecen? Ano. Tak se podívej. Vidíš? Smajlík. To je nám hra. Taková krása. Kdo by v tom poznal rakovinu? Prosím? A nebuďte zase takováhle jako... Nechtějte všechno! Kdo by v tom poznal mezigalaktický tvar? Jsou tu tvarůžkový placky. A od Jiřího Trnky, Trnková pomazánka. Trnková povidla s rumem. Na tvarůžcích. Tak děkujeme za takovýhle dar z hůry. Budeme doufat, že jídlo není otrávené. My vám věříme. Věříme, že to myslíte s námi dobře. Pojďme se sejít v baru a zakrojíme společně do tohoto pecnu. A potřeme si ho povidli. S rumem. Na tvarůžcích. Na tvarůžcích. A k tomu i ty placičky.
Zveme vás. Budeme mít ustláno na tvarušcích. Na tvarušcích ustláno. My nejsme žádné princezny na hrášku. My se klidně vyspíme i na těch parušcích. Sejdeme se v baru. Nebo že bych to někomu už svěřil? No. Je někdo schopen to tam zatím nakrájet a necháte nám kousek? Je někdo. Je tu někdo, kdo je takový od zodpovědný? Lásky, od té dobroty. Kdo tady vypadá zodpovědně? Ne. Kde je Láďa? Láďo, jsi tu ještě? Prosím tě, ty jsi jediný, komu to svěřím, pojď. Neznám nikoho zodpovědnějšího, než je pan Ladislav. Jehož jméno jsme dnes použili pro hlavního hrdinu Láďo. A to je Láďa. To je. A Láďa mi říká, to je ode mě. Takže věděl jsem, že ti to můžu svědět. A nemáš nic proti tomu, že bychom takhle pozvali? Uděláme. Tak prosím, my přijdeme za chviličku. Láďa, následujte Láďu. Následujte Láďu! To je Láďa. Se budeme těšit za chvilku na společných hodech. Děkujeme moc, že jste přišli v těchto náročných dnech, kdy někteří lidé se bojí přijít, nebo nemohou přijít, nebo nechtějí, nebo prostě... No, přijdou a nejsou vpuštěni. Přijdou, ale zůstanou tam. No, je to prostě... Je to těžká doba. My jsme sami rádi, že jsme tady. Takže... Měli jsme na mále. Tak sejdeme se v baru. Děkujeme mnohokrát.